Čus, tady mou na Jalsaska. Vítám u dalšího videa. Dneska to bude takový video ze hry Five Nights at Freddy's, právě že to rajka, protože jedničku a dvojku ani nechci natáčet. Ale stejně tato hra mě ani nebaví. Aspoň jsem chtěl něco natáčet, něco jiného než Clash Royale, protože je Clash Royale není nic, ale jasně. Takže jdeme na to. A coming soon. Vazby se Fright the Horror Attraction. Tak jo, to mě nezajímá ani, takže ano. Takže první noc je úplně easy. To je jasný. Právě že ono je to bohužel demo, takže promiňte. Ale stejně je ani. The Spring Trap. Jako stejně. Yeah. Stejně Five Nights at Freddy's byla úplně známá po celém světě, všichni měli rádi, takže ona je to stejně zapomenutá hra, další než Clash of Clans, ale stejně. Clash of Clans, taky moc. Takže, taky se teda počkáme na nějaký ty dementy. Stejně. A se stejně počkám na to, že to bude končit, takže taky se takhle budeme nudit, protože budeme takhle skákat, no prostě takhle. No. A tak to jsou ty šachty, takže. Tak je můžete třeba zavřít, takže ano. Třeba hodněkrát jsem, jo tady jsem někde viděl někde Spring Trapa. A ta šachta si myslím, že jo, to je u mě. Já jsem vůbec nevěděl, jestli, no prostě. Já jsem rád, že prostě tohle jako chci natáčet, ale aspoň, že to šlo aspoň nainstalovat, protože jestli se mě to nenainstalovalo, tak je, by jsem to určitě nenatočil. Dámy a pánové. No. Podle mě žádné dílání už pak nebude, protože ta hra mě fakt nudí. Asi znáte The Joy of Creation Reborn, to natáčel Martin Vox. Teda Martin, ten Games, Martin Games. No právě, že jsem to od něj viděl, už na nějakých 100 odběratelů si myslím. Jako moc mu nestoupají, jak, no, Martin, no, on má dva kanály, jeden se jmenuje Martin Games a jeden se jmenuje Martin Vlogs. A na Martin Vlogs mu teďka, on má nového sponzora, takže jasně, takže takým se budeme nudit, prostě, blablabla. A The Joy of Creation Reborn, to jsem viděl u hodně lidí, takže stejně. Stejně, já nesnažím ani to, tu hru, jak se jmenuje. Jo, FNAF Sister Location, Five Nights at Freddy's Sister Location. No. A teda ještě znám jednu takovou hru, která... No, je. Ona pak tady je minihra, takže stejně. Jo a ještě, já chci říct, že ještě... Je takový ten, jak se jmenuje, ty vole. Jo, Five Nights at Candies, jo, Five Nights at Candies. Jo, to znám, jo. To je taková ta jiná retardovaná hra. No, podle mě, jako, Five Nights at Candies není špatná hra, ale stejně, já jsem ji ještě nikdy nehrál, takže tak se může to otáčet. Tak jo, takže to je bylo easy, hodně easy. Tak jo, jdeme. Jdeme další noc, protože jako stejně mě tato hra ani nebaví, protože jako stejně tak vypneme takhle tohle. Tak jo, a tady to je už o trochu těžký jako. Jo, teďka jen musíme zjistit, kde je on. Tohle je Fredačka. No, tady je těch hodně tajemných, tešel Foxy, tady je tešel ten Foxy. No tak dále, prostě
Jo, tady, počkat, já zavolám tady, takhle, a teďka tam bude, takže, nebo počkat, já ho zavedu do šachet, šachty, dobrý nápad. Kde je teďka? Tak je někde v ryti, kámo, jde hned ke mně, sakra, ty kopot, ty vado, no tak jo, takže. Stejně, já jsem takový ten let's player, jak si myslíte, tak jo, jsem jako Jacksepticeye a tak dále prostě, ale já tohoto video dneska vydám na YouTube, takže sakra, ty vole, jej, ne, sakra, to si děláš srandu, kamera systém, sakra, dělej, ty vole, jej, kurňa, že u mě. Tak já se nebojím týto hry, takže to je úplně na nic. Takže tady, kde je kokot? Kde je idiot? Kde? Sakra! A teďka na mě vybavne. Sakra. Ale tak já se držím docela dobře, ale stejně. Ty vado. Sakra ventilace. Teďka na mě někdo vybavne, že jo. Teď mám šanci. Spring tedy. Čeká Bonnie, Freddy, Mangle a ten, počkat. Puška tu ve ventilač. Tady je. Dělej, zavři to. Dobrý, tak teďka já jsem asi v ryti. Sakra, tak... Tak jo, takže stejně. A já si myslím, že stejně jako já moc za tašit se to odběratu. Moc se... Díky moc za podporu u těch videí a tak dále. Fakt mi to už nechte, tu podporu za tašit se to odběratu, prosím. Tak jo. Takže. Hello. Tak mám takový dobrý nápad. A kde? No tady je. Tady je blbec. Hello. Já zavolám tady. Pěkně tady zavolám. Protože je to kokot. Tak ty vole. Hello. Tak já jo Jo, díky. Jsem chtěl zavést. Kde je blbec? Ty vole. To je kokot. Do prkna. To je blbec. Hej, proč se drží furt tam? Ty vole. Do prkna. Cože, já jsem udělal chybu. Ne, já jsem chtěl dát exit. Sakra. Ty vole, tak já jsem v ryti, dělej, ještě rychle dělej. Sakra, ono se to tady bude napčítat ještě dolo. No vidíš. Ne! Dobrý, to byl Bound Boy. Byste viděli ještě. On dáme asi papit, takže... Jako Puppet Master. Papit. Je proč, počkat, kde je děvka, ty vole. Hi. To je zavolám, ježiš. Hej, půjde, počkat, není v té šachtě. Tady se ji prohledám, takže... Kde? Sakra, takže určitě na mě vybavne. Ty vado, já nevím, kde je. To je teďka celkem jediný problém, takže... A já ho zavolám kam. To je nemám cenu. Hej, kde? Hej, půjde mi bude v té šachtě.
Sakra video error. Do prkna. Že jo, kámo, tak čeká to briky. Tak čeká mě, vybavne a bude to briky. Tam byl! Tam byl! Tyška jsem ho viděl. Tyška je to vrtí. Len to. A tyška na mě vybafne, že jo? Že na mě vybafne, že jo, že jo, že jo. Uf. Já seším do ventilace, takže... Ne, sakra. Jo, takhle jsem to dal. To je moje taktika. Až budu někdy hlídat čím takhle, tak se budu takhle učit od té 5NZ. Hej, tady je, tady je. Tady je blbec. Ne, sakra! Jsem chtěl tady. Je podle mě poleze do té ventilace, já se budu dívat hodně rychle. No, jasně. Se ani nebudu dívat. Ty vedo, a on tady někdy proběhne. Hej, on je furt tady, ježiš. To když udělám, ne, ne. Ty! Ty vodo! Kámo, jsem se tak škal jako... Ty vado. A on to vydovašel právě, že skutka v tom. Počkej. Ty vado. Já, moje hlava. A ona... Jiške, já vám čeknu, Jiške, jestli si chcete někdy zahrát na vko, tak je jednička, dvojka, tady jsem takže hrál, no a Jiške je čtyřka, a pak je Five Nights at Candy's, One Night at Flumpty's a ještě to, jak se to jmenuje? Počkat, jak se to jmenuje? Jo, Five Nights at Candy's a The Joy of Creation Reborn. To až tak špatný není. The Joy of Creation Reborn, to fakt špatný není, takže radím vám tyto to nejlepší hry, ne, jdem se srandu, nejlepší hry to nejsou, jsou to prostě kraviny, takhle. Jo. Prostě. No, takhle. A teda, jestli se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr či komentář. A u dalšího videa zase.